nároky nemám nijak velký, hned po pracovní době jdu. Tak jako vždycky chytat lelky, stará je dělá k obědu. Není to těžký chytit lelka do ruky nebo do sítě. Neb nenadává ani nelka a o milost neprosítě. Jen se to nevyplatí v září, když se páří, to mě pak vždycky zmátí místní ochranáři. Seš mladá, furt se všemu divíš a city tebou zmítají. Mým věku už jen tupě civíš a hele už se zlítají. Doktorka řekla mi to, reči jsem tam lelek, než zblbnout z reklamy a televizních snělek.